Dobré jitro. Ahoj, Johne. Víš, že už to brzy přijde. Asi za pár dní. Řekni si, co ti máme udělat k jídlu. Zařídíme skoro cokoliv. Snad sekanou a kaši, šťávu, salát a kousek skvělého koláče od vaší paní, když to půjde. A nebudeš chtít kněze? Mohl by se pomodlit. Já kněze nechci. Pomodlete se vy. Já. Když na to přijde, mohl bych. Johne, teď se tě zeptám něco důležitýho. Já vím, co chcete. Není to potřeba. Ne, musím. Já to musím říct. Johne, co chceš, abych udělal? Chceš, abych tě odsud vyvedl? Nechal tě uprchnout? Mám to přece jen zkusit? Proč dělat takovou hloupost? Až budu stát před Bohem, při posledním soudu, a on se zeptá, proč jsem zabil jeden z jeho zázraků. Co já mu tam řeknu? Je to má práce. Nebo co? Řekněte Bohu Otci, byla to laskavost. Jste nešťastný, trápíte se. Já to cítím. Ale tím se netrapte. Já už to chci mít všechno za sebou. Chci. Jsem stáhanej. Už nechci být pořád sám, jak vrabec v dešti. Unavuje mě nemít nikoho k sobě. Kdo by mi řekl, kam jdeme, odkud a proč. Unavuje mě, jak jsou teď lidi na sebe zlí. Taky mám dost bolesti světa, kterou cítím každý den. Je jí hrozně moc. Jako bych měl v hlavě střepy. Na pořád. Rozumíte?